Ještě minutu se bude hrát v první poločase a Polka jde do breaku. A při tom obraném skluzu se zranil Milan Nitranský. A tak Skalák mu tam došlápnul na koleno. On je nešťastná chvilka pro Nitranského. Určitě nezaviněná věc, ale pro Nitranského teď velmi bolestivá. Připomínám, že Slávia už jednou musela střídat kvůli zranění, kdy ze hřiště šel Škoda. Tady se vrátíme k té šanci slávistů. Tam Bořil úplně dobře nezasáhnul. Měl to těžké Bílek. Ale šance to byla. Nic jednoduchého, jasně, byl atakován, byl bráněn, držen. Dělal, co mohl, ale trefit se to dalo. Ještě jednou vidíme, jak vyloženě popovezl na své noze Nitranský Skaláka. To muselo bolet, ty zadní koliky, jak se zarejou, ještě takhle sil plnou vahou. Podle mě Skalák se i snažil brzdit. Bejt to na zemi, tak vyrve velký drn. A rozhodčí odpískal dokonce faul Nitranskému. A hned přichází střídání. Martin dostal na hrazu Nitranského, takže skutečně dvě vynucená střídání. A teď musí Slavia bránit ještě jednu standardku. Balon je na malé vápně a teď cíti. Mladá Boleslav obrací vývoj utkání. Raduje se Jakub Navrátil. Bylo to hodně nepřehledné, hodně hráčů bylo v malé vápně. Přízemní centr. Hráči Slávy nedokázali ten míč odkopnout. Pro Slávy úděsná věc, ten centr vůbec nevyšel. On se odrazil, ta střela Navrátila se odrazila od dvou slávistů, věřím, od Latky a pak od Kecova. Teď možná si to všimneme ještě lépe. Ne, tak Šťuk střílel, pak přišly ty dvě teče a pak Navrátil vlastně u brankáře Hrubeše na brankové čáře, dorazil do sítě. Takže je to zase úplně jiné, Slávia na začátku zápasu vedla, ale Boleslav dokázala v závěru první půle otočit výsledek na 2-1. Co se týče vývoje, hodně zajímavý zápas. Je nedůraz slavistů a tahle standardka se těžko brání, je hodně těžká to zvládnout a zase nedůraz při obsazování a znovu říkám, myslím si, že Golman tam šel příliš brzo na zem a teď to uvidíme a zůstal tam ležet v nevýhodné pozici, už potom nemohl reagovat. Pojďme na další hodnocení, tentokrát trenér Miroslav Beránek. Zápas bude hodnotit pan Miroslav Beránek, tak nakonec prohra 1-2 a rozhodl ten závěr prvního poločasu, souhlasíte? Souhlasím, my jsme do utkání vstoupili velmi dobře, aktivně, dali jsme gol. Pak bohužel jsme prohrávali souboje v agresivitě, došlo k tomu, že se nám zranil Milan Škoda. Ke konci poločasu se nám zranil Milan Nitranský a o půli chtěl střídat Jakub Petr, který měl žaludeční problémy, nakonec vydržel ještě 15 minut. No a pak se zranil Jirka Bílek a v podstatě jsme dohrávali v 10, ale přesto musím před hráčema smeknout, jak prostě do konce zápasu servali o to, abychom vyrovnali. Co vás mrzí víc, ta prohra nebo tři zranění hráče, jak to s nimi vypadá? No tak je to v obojí, že jo, samozřejmě dostali jsme na můj vkus laciný góly a zranění hráči, to je samozřejmě problém. Milan Škoda, Nitranský má natažený postranní vazy, je předčasný teď dělat závěry, Jirka Bílek dohrál se sebezapřením a ve středu nás čeká pohár, přičemž některý hráči nebo hodně hráčů reprezentuje 21, Bekim Balaj za Albány a budeme rádi, když ten tým dáme dohromady. Já vám děkuju.